Ahoj, právě jsme si půjčili auto a tímto bych chtěl poděkovat Totě Sušo Pronice za půjčení tohoto vozu. A teď můžeme na video. Čau, já jsem Prohli a vedle mě se dneska nachází Toyota Hilux GR Sport. Dneska si o ní něco řekneme, vyzkoušíme v terénu a nakonec zkusíme z 0 na 100. Pod kapotou se skrývá motor o obsahu 2755 kubických centimetrů, řadový vznětový čtyřválec turbo. 150 kW, 204 koní při 3000 otáčkách za minutu. 6-stupňová automatická převodovka, stálý pohon zadní nápravy, připojitelný pohon 4x4, redukční převod, uzávěrka zadního diferenciálu. Délka tohoto vozidla je 5325, šířka 1900 a vejška 1815 mm. Celková hmotnost je 3210 kg. Auto splňuje emisní normu Euro 6, průměrná spotřeba 10 litrů na 100 km, objem palivové nádrže 80 litrů. Z 0 na 100 za 3, 2, 1, teď. Kdybych měl porovnat Toyota Hilux Executive za 1 422 000 a Toyota Hilux GR za 1 718 000, nemá nějaký zásadní rozdíl. Až na to, že Toyota GR má tvrdší podvozek, rádiosoustavu od JBL a doplňky GR. Tady bych to i ukončil. Jestli se vám líbí můj obsah, tak to zanechte like i odběr a u dalšího videa. Čau.